vítejte na Casinový holce a u další session. Dneska si zahráme Razer Returns. Je to vlastně návrat jedné slavné hry, ve které jsem jednou vyhrála asi 700 euro. Já si teda jenom nastavím sázku. Nastavím prostě klasiku 2. Máme tady teda velký výběr. Kolik je maximální sázka? 2,5! Tak tady dáme 2,5 teda. Dáme teda 100 otočení a už vrčíme, můžeme se to tady nastavit. Vadí mi teda, že kde je zvuk. Možná ho nemá. Někam se mi ztratil zvuk. Mě asi teda slyšíte, ale zvuk ne, nevím proč tady nefunguje. Jsem se tady určitě zase blbě nastavila. A... Ne, tak, teď je to dobrý. Já jsem fakt expert, ty varu. Takže, tady ta hra mi jednou přinesla pohádkovou výhru, tak doufám, že mi to přinese i teď. Jsem pořád teda v polních podmínkách dneska. Teda, z Harry Potterům, jak tomu říkám. Potřebujeme teda nějaké bombičky. A tady potom máme ukrytý symboly, který teda vám můžou hezky propojit. Je to jakoby wild symbol, takže můžou nám propojit i symboly. Tak. Dnes tam budeme mít, hele, zlatý žraloci. Ty jsou dobrý. Ty a nějakou pořádnou výhru, dobrý, tak nic, takže 10 a bombičku. No. Takže potřebujeme víc zlatých žraloků. Ale ne, je to zajímavá hra. Máte takovou podobnou mechaniku jak Big Bamboo, což je jakoby nejslavnější hra od Push Gaming. Najdete teda v 9 Casino, nejdřív se na 9 Casino dostanete teda přes moje webové stránky galactic.cz a tam máte vlastně recenzi a můžete si tam dát vybrat bonus, to hnedka vás to sem přesměruje, protože jsem zjistila, že na Google není úplně lehký 9 Casino najít z České republiky, nevím proč, jsem teda ráda, že jsem na to přišla, protože jsem vlastně teďka tady u nás v Čechách a zase v pondělí mizím. Ty prázdniny v Čechách jsou nejlepší. Tak pojď, ale něco potřebujeme propojit. Máme tady kladivou na růžováka. Hrbí kladivo. Tady oranžovák, nebezpečňák. Tak pojď, hošo. Tak tady máme teďka zelenáče. Mohlo by to trošku zrychlit a mohli bychom hlavně chytit bonusovou hru, to bych si teda moc přála. Tady ty chalvový pruhy jsou takový pomalý, jako na jednu stranu jsou dobrý, protože mají vždycky stejný symbol, ale na druhou stranu mě hrozně rozčilují. Takže to takový tak pojď, hele, tady propojíme. No. Tak jedeme, hele, teď nám to tady zrychlilo. Ale budou kotvy? Skoro jsme je propojili. Ještě nám chyběla jedna na té jedné straně. Tak, chceme zlaté žraloky. Bonusový, dva bonusový ty. Kdybychom náhodou ten bonus neotevřeli, tak ho koupíme. No, takže když tak se to můžete přetočit na konec videa, jestli chcete na bonus, ale nebo si to takhle můžete se mnou odehrát. Tak, chtělo by to ale zrychlit. Tady dát nějaký jakože speed, jo, můžeme možná, hele, tady. Tak, a už to jede, dámíci a pánici, koukejte, můžeme to takhle zrychlit, takže už jsme si vysvětlili, jak to funguje. A jedeme bomby teď. No, ty bomby bychom potřebovali, bomby, no. Bomby bychom potřebovali chytit. Teď nás to škubé pěkně. Jo.
ale možná bude bomba. Mohla by, pojď bombo. Ty vogo, takže nás to takhle naposlalo. To se mi teda moc nelíbí, dobře. My chceme bombu, my chceme bombu. Ještě hraju jakoby s nejvyšší částkou, co dá tady. Jakoby s maximální sázkou a hází mi to takový chujovinky. Tak jo, pojď, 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 pojď. Jako, kdyby lidi koukali na ty videa, třeba i 15-20 minut, tak bych to tady nechala točit, dokud nechytíme bonusovou hru organicky. Ale tady to asi nebude úplně tak lehký, to vypadá. Hele, máme tady wild. Tady ten žralok znamená wild, by the way. To jsem vám zapomněla říct. Tak. To ještě. Wow. Ale zelený, paráda, potřebujeme teda 5 symbolů vedle sebe vždycky. Ale koukej, vysolit bonusovou hru. Mě vždycky zkušenost, že když otevřu bonusovou hru, jakože si ji koupím, že to prostě takový nic moc. Že to samozřejmě vždycky lepší, když... No. Ale to bude asi teďka pěkně drahá, co takhle. Za 3 torpéda 4 a tady 5 torpéd. Náhodná zatočení, no, jakože mají to tady pěkně drahý, takže musíme klesat, dámy a páni, si tady na eurech, dáme si tam 1 euro a bude se to dát koupit. Dáme teda 50 centů a dáme 4 torpéda. No 4, 5 nedám, zase takový blázen nejde. Ale to ještě můžeme riskovat něco. Ne, dáme si tady prostě, vybereme si tady 5. Nebudeme riskovat. Takže žraločí bonus, jo, tak jdeme na to, všechny výhry krát 5. Kdyby se nám aspoň vrátilo to. Paráda, tak to je něco aspoň. A to bude konec. Kavať je tam ta řasa, tak vlastně to běží. Tak to teda nic moc. Pojďme teda ještě otevřít nějaký další tady pokusy. Ať vidíme teda, co nás čeká, hele, 25. žraloků, dobře. Takže teďka budu podat žetonky, tyjo, kdybychom chytili třeba to killčo nějaký. A bonus. Wow, to nevím, co je. Dělej, bonus, bychom mohli ještě chytit. Tak, ještě potřebujeme jednu raketku na bonus. Tak co, povede se nám to, nebo... asi ne. Hele, krát dva, tak, co bude? Krát dva, znova krát dva, paráda. Tady máme, jo, tam máme ještě jeden kolektor. A teďka hrajeme od znova, takže potřebujeme to C-čko, je teda pěkný, no. Hele, máme raketu další. Bonus 5. Že by se nám to vyplatilo teda jakože koupit. Ještě jeden kolektor bych jsem chtěla, prosím, prosím. Tak to se asi nepovede, ale wow, tak co znamená rakety teď? Velká výhra, dobře. Mega, super, epická, 2060, tak.
vybrat. Krát 25. Dobře, tak tady ta bonusová hra je teda jakože parádní. To když otevřete, když se sáhnete těch 2,5 eura, tak to musí být pecka. Tak, teď potřebujeme teda něco propojit. My jsme teda jakože vyhráli krát. Zatím jsme teda propojili leda velký kolový, už máme jenom dvě poslední otočení. Ale tady něco je. A krát 28. Aha, to jsou asi tak malý výhry, že... No nic. Takže jo, tady ta bonusová hra mě teda hodně bavila. Takže Razer Returns zkuste ji otevřít takzvaně organicky a vidíme se zase příště.